Vítejte u Aby bylo jasno. Co cítí bývalý politik ODS, když vidí předsedu ODS Fialu s nákupním vozíkem, jak poměřuje velikost másla a nutely? Jak ovlivňují trilaterální komise nebo Bilderberg politiku jednotlivých států, včetně České republiky? Bude do Evropského parlamentu kandidovat Trikolora spolu s SPD? A jak se chtějí mimoparlamentní strany prosadit v České televizi, která dnes straní pětikoalici více než kdy dříve? Dnes je se mnou ve studiu zkušený politik a novinář, bývalý ředitel Radiožurnálu, bývalý mluvčí a zastupitel ODS. Dnes je pražským komunálním zastupitelem za koalici SPD Trikolora a mluvčím politické strany Trikolora. Pan doktor Václav Musílek, dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, teď jsou toho plné sociální sítě. Premiér Fiala se vydal na nákupy do Německa a zjistil, že například Nutella je u nás menší a dražší. Zároveň natočil video, ve kterém tvrdil, že u nás ceny potravin klesají, a to i kvůli tlaku jeho vlády. Jak vám je, když vidíte předsedu kdysi velké vlivné strany, která dělala v této zemi transformaci, s nákupním vozíkem, jak rozpačitě komentuje máslo nebo velikost Nutelly? Já si musím přiznat, že jsem to neviděl, takže to slyším od vás, než by mě to překvapovalo. Já myslím, že premiér v této situaci má asi dělat něco úplně jiného. Česká ekonomika je v recesi, tlačí nás ceny energií, tlačí nás inflace, která sice mírně klesá, ale velmi pomalu. Vláda to se snaží řešit jakýmsi balíčkem, jehož účinky jsou zjevné už tím, když se podíváme na plánovaný deficit státního rozpočtu na příští rok, kdy pan premiér řekl, že účelem balíčku je krotit deficity veřejných rozpočtů, přitom státní rozpočet počítá na příští rok s deficitem tuším 252 miliard. Tím se jaksi dokazuje, že ten celý balíček je k ničemu. Za zátylkem nám sedí Green Deal, který vláda podporuje ostatně jako všechno, co přichází z Evropské unie, a ten se jako nesmírným způsobem podepíše jak na průmyslu, tak na peněžence občanů, třeba teď mě napadá na peněžence majitelů starších nemovitostí, kteří budou muset investovat velké peníze do energetické bezpečnosti těchto domů. A většinou jsou to lidé, kteří nepatří zrovna u těch starších nemovitostí k těm vyšším příjmovým skupinám. Takže se toho na nás valí dost a pan premiér by měl určitě dělat něco úplně jiného. No, pan premiér je velmi mnohostranný. V sobotu vystoupí na jednání takzvané trilaterální komise, která bude po 20 letech zasedat v Praze. Řekněte, jak podle vás ovlivňují tyto elitami vyvolené, ale občany nevolené osoby sdružené v Bilderbergu nebo v trilaterální komisi nebo v jiných sdruženích a institucích, jak ovlivňují politiku jednotlivých zemí? Tak já myslím, že v tomhle směru hlavně vede Světové ekonomické fórum, které ovlivňuje politiku Evropské unie a západních zemí, tudíž i nás velmi silně. Někdo to hezky nazval, že to je zločinný komplex korporátů, vlád a médií, který se zcela odcizil občanům a prosazuje úplně jiné zájmy, než občané prosazovat chtějí. Vidíme to třeba na celém Green Dealu. Vychází podle mě tedy z podvodu, to znamená vztahu mezi CO2 a oteplováním globálně. Dobře, může o tom být vědecká debata, ona teda být nesmí, protože máme vědecký konsenzus, že ta konotace tady je nespochybnitelná, řada vědců to spochybňuje. Ale i kdyby to byla pravda, tak přece takhle zásadní změnu života celé Evropy, všech Evropanů, by museli politici konzultovat nebo diskutovat s miliony občanů, jestli si to opravdu přejí. Samozřejmě dopadlo by to tak, že si to nepřejí, protože to je smrt pro jejich svobodu, prosperitu, pro budoucnost Evropy, tak jak ji známe. No ale oni to schválně nedělají.
protože se vlastně těch občanů bojí. A velmi dobře jim k tomu funguje celá Evropská unie, zejména ty hlavní orgány, jako Evropská komise, Evropský parlament, protože ono to připomíná trochu dobu totality u nás. Čím? Tím, že se zásadní politická a právní rozhodnutí dělala bez ohledu na zájmy a názory občanů, tudíž se dělala špatně. Evropská unie postupuje v tomto trendu, neohlíží se na zájmy občanů, protože zájmem občanů určitě není, aby se jejich životní úroveň vrátila do doby někde před 50 lety. Zájmem občanů určitě není, aby se nemohli svobodně vyjadřovat k tomu důležitému, čemu se vyjadřovat chtějí, ale daří se jim to a je to vlastně jejich cíl, ve kterém je právě tyhle ty Bilderbergy a všichni podobní utvrzují, podporují a zejména financují. Víte, ale určitě nebude cílem Petra Fialy, aspoň já se zdráhám tomu uvěřit, třeba pokles průmyslové produkce. A tento týden oznámil Český statistický úřad propad průmyslové produkce o 6%. Je to už třetí měsíc po sobě. Myslíte, že i toto je vládním záměrem, anebo je to výsledkem toho, že ta vláda je tak nekompetentní, že takové ty signály typu, že německá ekonomika je dlouhodobě v recesi, že regulace škodí té ekonomice, že je vůbec nevnímá. Jak to podle vás je? Tak zaprvé ve vládě není jediný ekonom. To jsou všechno lidé ekonomikou nepoznamenaní. Žádné informace nebo znalosti o fungování ekonomiky, průmyslu, zemědělství tihle lidé nemají. Ano, mají tam houfy poradců, mají tam houfy úředníků, no ale ti jsou zase ovlivněni tou bruselskou strategií a dělají v podstatě to, co přichází z Evropské unie bez jakéhokoliv odporu nebo velmi minimálním odporem. Já nevím, jestli pan Fiala tohle to vnímá nebo ne, nebo je schopný pochopit. Já myslím, že na to není potřeba zase nějaké důkladné znalosti ekonomiky, fungování průmyslu, že na to stačí zdravý rozum, že když se podíváte na cíle našeho zeleného údělu, tak je zřejmé, že to bude mít neskutečně negativní vliv na prosperitu celé Evropy. Čím si vysvětlujete, že my čelíme poklesu průmyslové výroby, poklesu životní úrovně nejvyššímu od roku 1989? Máme si prý zvyknout na to, že nebudou některé léky, není k dostání penicilín, chystá se další zdražování elektrické energie a lidé nejsou v ulicích. Čím si to vysvětlujete? Ono, nějací lidé v ulicích byli, teda na Václavském náměstí. Byli, ale spíš jich ubývá, než aby přibývali. Je to pravda. No, tak jako nevím, čím si to vysvětlit. Já myslím, že je to tím, že ten dopad ještě není tak strašně dramatický. Byť určitě jako silný je. Ohrožoval nás COVID, respektive následky boje s COVIDem, kdy skončila spousta firem, řada lidí se dostala do existenčních obtíží, byť se vláda snažila nějaké kompenzace udělat. Možná, že jich zase udělala až moc. Poté nastoupily energie, což je obrovský průšvih, protože všichni, kdo něco tušíme o ekonomice, tak přece víme, že levná, dostupná energie je jako krví kapitalismu, krví ekonomiky. A teď zejména díky zase tomu zelenému náboženství dochází k odstavování spolehlivých zdrojů energie, fantasmagorování o tom, že nám energii zajistí slunce, vítr, já nevím co. Vyhlásil se boj proti autům se spalovacími motory, což je boj proti celému autoprůmyslu. Tam se divím, že ten autoprůmysl není v ulicích, protože ty firmy to přece likviduje, ty elektroauta nikdo nechce. Všichni si tak jako jemně stěžují, že jenom přehlížejí ty rovné obrovské plochy elektromobilů, které nikdo nechce. Takže ono dostat lidi do ulic v dnešní době
je, myslím, složité a muselo by se asi stát, a ono to hrozí, že se stane ještě něco převratnějšího. O víkendu, protože říkal jsi, že občas tam lidé jsou, tak o víkendu šel Prahou pochod občanů na podporu Palestiny, na které mimo jiné zaznělo, cituji, že představa, že Izrael je pouze obětí, je mylná. Umíte si představit, že by za současné situace Prahou šel pochod na podporu Ruska, kde by lidé tvrdili, že představa, že Ukrajina je pouze obětí, je mylná? To by samozřejmě nejvyšší státní zástupce a celá policie měla manévry a všichni by zřejmě skončili v Antonech a v Bartolomějské. A ten dvojí metr, co na to říkáte? Tak já mám pocit, že už jsme si na něj trochu zvykli. Že on se uplatňuje v mnoha dalších oblastech a tady zjevně také. Těžko se k tomu vyjádřit, jako ten problém tady je. Já si myslím, že když už jste narazila na Izrael, že je třeba tam odlišit jako boj Izraele proti Hamásu a konflikt Izrael versus Palestinci jako takový. Že samozřejmě, jestli lidé jako já nebo lidé mého politického názoru tvrdí, že je potřeba ukončit válku na Ukrajině příměřím, nikoli dodáváním zbraní a nesmyslným očekáváním vítězství Ukrajiny, tak musíme asi trochu tlačit i na Izrael, aby z tého konfliktu na Středním východě nevznikla nějaký obrovský konflikt, který zasáhne celé to území. Na druhou stranu Izrael si zaslouží podporu za to, co se mu stalo a jakým způsobem byl teroristy z Hamásu napaden, tam asi není o čem. Já nevím, já jsem ty demonstrace neviděl, jestli ti lidé demonstrovali za Hamás, zase si nemyslím, že všichni Palestinci byli na podporu Palestiny, bylo to na podporu Palestiny. Tak, jo. Takže ono je to asi trochu složitější komplex otázek, jestli se to dá srovnávat s tím, že by se demonstrovalo na podporu Ruska. Pojďme k tomu, co by dělala Trikolora, kdyby nyní měla vládní odpovědnost. My jsme tady teď kritizovali o tom, jak se ekonomice nedaří, jak podléhá vlivu Bruselu, jak podléhá vlivu Green Dealu, co všechno se zdražuje. Co by dělala Trikolora, kdyby nyní vládla? To je otázka, která je složitá v tom smyslu, že my jsme strana, která není parlamentní, je názorově výrazně opoziční, takže... Ale máte názory a program, ne, předpokládám. Tak to jistě máme. No. Tak jako samozřejmě, jako na prvním místě by řešila energie. Jakým energie způsobem? Inflaci. Přestala by do toho vnášet ideologii a snažila by se získat maximum spolehlivé energie za nejnižší ceny, lhostejno odkud. Protože to je zase zatahování politiky do ekonomiky, kam ta politika nepatří. To je asi jedna věc. Mm-hmm. Druhá věc, určitě by okamžitě ukončila boj s dezinformacemi a pronásledování těch dokonce trestně právní, kteří si dovolí mít jiný názor, byť s ním nemusíme souhlasit, ale demokracie je přece o tom, že musíme naopak ty opačné názory chránit, i když si myslíme, že nemají pravdu. Třetí věc, kterou bychom určitě udělali, by byla prorodinná politika. To znamená, že bychom přestali podporovat všechny ty akce a takový ten mainstreamový tlak na LGBTQ+, či jak se to všechno jmenuje. A chtěli bychom spíše jako morálně či věcně podpořit rodiny, které vychovávají děti a které jsou tím zásadním, co je podstatné pro budoucnost společnosti. Tím si nemyslím, že by to musela být nutně nějaká obrovská podpora finanční, ale spíše podpora ve smyslu vážení, vážíme si vás, jste pro nás podstatní, jste pro nás důležití, jste důležití pro budoucnost téhle země.
Víte, vám se podařil v komunálních volbách celkem úspěch, protože Trikolora se spojila s SPD a dostala se do zastupitelstva hlavního města Prahy i do zastupitelstev některých městských částí, což je i váš případ. Vy jste zastupitelem na Praze 8. Jak se díváte na tu mimoparlamentní scénu? Je vidět, že integrace je evidentně úspěšná cesta, ale vidíte tam nějakou vůli, aby se těch stran sdružilo víc, aby opravdu vytvořili nebo okopírovali to, čeho jsme byli svědky před volbami v roce 2021, kdy vznikla trojkoalice, vedle toho dvojkoalice byl upraven byl upraven volební zákon a najednou máme proměněnou politickou scénu. Jsou nějaké takové tendence i na té mimoparlamentní scéně? Jisté tendence tady jsou, ale ono je to teď takové populární téma, že si všichni říkají, no tak se spojte, to bude výborné, ty vaše preference se sečtou a budete úspěšní a postavíte tady něco proti vládnoucí pětikoalici. Já si myslím, že to tak jednoduché není. A kde jsou teda ty překážky té integraci? Tak ty strany existují proto, že mají nějakou identitu. Mají nějaké zásady, z kterých těžko budou slevovat. Jestli jsem poslouchal tady u vás pana Babiše, tuším, že minulý týden, a on měl teda hezký svetr, ale říkal, že no ať se teda ta Trikolora, ty Svobodní a ten Reichl a ty komunisti a sociální demokrati, no ať se spojujou a přeci tady my tomu fandíme, my budeme mít koaličního partnera. Já si to moc dobře neumím představit, že třeba my Trikolora bychom se nějak dokázali dohodnout se dnešní sociální demokracií, nedej bože s komunisty, tím bychom popřeli sami sebe. My jsme ale průkopníky v tomhle. My jsme, jak jste správně řekla, uzavřeli předvolební koalici s SPD, která měla smysl. Myslím si, že to cítí i SPD, že měla smysl, protože SPD poprvé, a když se vrátíme do minulosti jako Úsvit, tak se poprvé dostali do zastupitelstva hlavního města Prahy díky spolupráci s námi a vidí, že tahle spolupráce měla smysl. Má smysl pro ně, má smysl pro nás. Abychom s někým spolupracovali a vytvářeli koalice, musíme mít pocit, že to má smysl. Já tam s těmi stranami, které jste jmenovala, nebo já, moc velký smysl nevidím, protože musí tam existovat nějaké názorové propojení. Takže myslíte, že třeba s politickou stranou PRO, která se velmi snaží o to, aby byla vidět, nebo se Svobodnými, tam žádné takové propojení není? Tam určitě jisté je. No, ale já jsem toho názoru, a na to jsme sázeli i v loni, když jsme uzavírali koalici s SPD, že je potřeba, aby tu koalici zastřešoval někdo silný. Tím eliminujeme takové to nebezpečí, že volič na to stejně neuslyší, protože bude mít strach, že ten jeho hlas propadne. Můžeme se opřít o nějakou relativní nebo reálnou politickou sílu, která má zastoupení v parlamentu, která je vidět, která je mediálně silná. A pak si myslím, že taková koalice má smysl. Jestli k této naší koalici má přistoupit někdo další, to je spíš otázka pro SPD. Zatím k tomu nedošlo. Jestli v budoucnu k něčemu takovému dojde, to nemohu vyloučit. Jsou před námi troje volby. Příští rok proběhnou volby do Evropského parlamentu, do třetiny Senátu a do krajů. Bude Trikolora opět kandidovat v koalici s SPD? Ano, my jsme podepsali jisté memorandum, které hlásá to, že počítáme v tom příštím volebním roce s jednotnou kandidátkou, tedy s koalicí s SPD. Nyní se ladí smlouva, která by měla přesně specifikovat, jakým způsobem ta spolupráce bude probíhat. Ano, mohu potvrdit, že ve všech těchto volbách budeme kandidovat společně. Kdo bude lídrem Trikolory do voleb do Evropského parlamentu? Nebo vůbec, kdo bude lídrem celé té společné kandidátky? Tak lídra, samozřejmě jako silnější subjekt, si bude stavět SPD. A už se ví, kdo to bude. Já jsem četla v novinách, že to má být pan Ivan David.
Já jsem to také četl v novinách, ale to je na nich, do toho my nemáme nejmenší příležitost a sílu jim mluvit, ani nechceme. Co se týče Trikolory, tak o tom rozhodne předsednictvo strany, ale vypadá to, že naším lídrem bude předsedkyně strany Zuzana Majerová. A na jakém místě bude? O to je velký boj vždycky. Ano, první místo to nebude, to víme, ale bude to druhé, třetí. To je právě předmětem současných jednání. My nějakou představu máme, ale poměrně brzo se to dozvíme, protože ta spolupráce by, nebo ta smlouva by měla být teď uzavřena a tento měsíc by se měla podepisovat. Co bude takovým hlavním programovým tématem pro evropské volby té vaší koalice? Tak možná jste si všimla, že SPD už připravila určitou kampaň, určité billboardy. Ano, proti migrační. Ne, proti Green Dealu. Ale i proti migraci. Proti migrační, ale já více jako soustředuje na Green Deal, což je asi téma, kterému tady rozumíme. Co se týče migrace, samozřejmě také. Na druhou stranu, není to úplně téma, které by nás jako běžného občana v České republice zase až tolik pálilo, protože dobře, máme tady silnou migraci z Ukrajiny, ale nemáme tady muslimskou migraci, to musím minulé vládě dát plus v tomhle směru, že se Andrej Babiš byl schopný postavit těmto tlakům, to je určitě jeho plus, pak má také spoustu mínusů, ale to je jiná věc. Takže tato témata to určitě budou, bude to určitě téma jednotné evropské měny, bude to téma, které tak hloupě zvedl pan prezident, když se zamyslel nad tím, jestli máme mít právo veta. To jsou, myslím, ta podstatná témata. Pojďme nyní k médiím. Vy jste mluvčím malé mimoparlamentní strany. Je pro takovou stranu v dnešní době těžké dostat se do mainstreamových médií? Tak není to ani tak těžké, jako skoro nemožné. Na druhou stranu, my jsme oba byli novináři svého času. Ano. Vlastně dnes v této pozici jste znovu. Takže víte, že ona taky musí přijít nabídka z té strany, nebo tady od nás, přijít s něčím, co je zajímavé, co je trochu provokativní, co osloví ta média tak, aby měla pocit, že je to téma, které jejich konzumenti chtějí slyšet, což je poměrně obtížné. Na druhou stranu já vím asi, na co narážíte, že v České televizi, já nejsem expert na Českou televizi, na rozdíl od vás, ale možná vím něco o Českém rozhlase, což je takový chudší bratr, ale v zásadě ten přístup nebo ta vnitřní organizace je úplně stejná. Takže tam je opravdu těžké, i když přijdeme s něčím zajímavým, se prosadit přes ty lidi, kteří tyhle ta média ovládají. Já tak pořád, co se týče České televize, přece jenom se tam trošku věci pohly. Odešel pan dlouholetý generální ředitel, přišel nový ředitel, já bych mu nějakou šanci dal. No, já tedy nevím. Samozřejmě každý máme ve své torničce maršálskou hůl, ale my jsme zaznamenali, aby bylo jasno, že teď vznikají pořady třeba pro ministerstvo obrany, které Česká televize vysílá. Ten pořad se jmenuje Perimetr a je to propagace armády České republiky. Dále vzniklo 12 pětiminutovek, kdy premiérův ekonomický poradce Dominik Stroukal má pořad Makroekonomie bez magie, kde je tedy mimochodem spousta chyb, ale kde v podstatě obhajuje politiku vlády, tak já si nejsem jistá, zda nastává posun k objektivnější České televizi. A to jsem uvedla jenom dva pořady, ještě jsme se nepodívali, neznáme určitě všechno. Navíc na ty pořady nejdou dohledat smlouvy, takže nejsem si úplně vaším nadšením jistá. Nicméně, ale tedy doufáte, že alespoň do veřejnoprávní České televize po změně vedení byste se mohli dostat, že bude třeba věnovat větší pozornost mimo parlamentním politickým stranám? To nevím, ale nejsem, nebo nemám žádné nadšení z té změny, ale mám jistou naději, nedělám si iluze, že by Česká televize byla nějak, nebo nějak oponovala současné vládě, to asi není úplně ani její úloha. Ale dělám si naděje v tom, že přece jenom by ty opoziční a
protikladné názory k současné politice vlády mohly zaznívat častěji, třeba i od nás. Já vám děkuji za rozhovor. Také děkuji.